V dnešním videu se podíváme na ty nejbizarnější ženy světa, o kterých pravděpodobně ani netušíte, že existují. Těžko byste hledali umělejší ženu, než je Valerie Lukianova, kterou začínáme. Pochází z Ukrajiny, je jí 31 let a její hlavní životní snahou je vypadat jako Barbie panenka. I když o ní mluvíme o jako velmi nepřirozené ženě, sama přiznává pouze prsní implantáty, vše ostatní je prý naprosto přirozené a díky každodennímu cvičení a speciálním dietám. Svůj velmi zvláštní vzhled a zájem médií dokázala i velmi dobře zpeněžit, vystupuje v televizi, zpívá a zahrála si i v celovečerním filmu. Michel Ruffinelli drží světový rekord za nejširší boky na světě. Michel váží 190 kg a její boky mají 2,4 metru v obvodu. Řekli byste, že trpí komplexy? Právě naopak. Na své boky je velmi hrdá a prý dostává od nespočtu mužů nejrůznější nabídky každý den. O operaci či dietách vůbec neuvažuje. Pochází z LA a má 4 děti. Julia se narodila v roce 1955 a trpěla vzácnou nemocí, která se projevuje tím, že sluneční záření poškozuje pokožku a vyvolává puchýře a zjizvení. Julia si během svého života nechala potetovat 95% svého těla, což ji zaneslo do Guinnessových rekordů jako nejpotetovanější ženu světa. Bohužel ve věku 62 let v roce 2016 zemřela. Další bizarní ženou v našem žebříčku je indická herečka jménem Jyoti. Narodila se v roce 1993 a díky své výšce pouhých 62,8 cm je oficiálně nejmenší ženou na světě. Je zapsána v Guinnessově knize rekordů a zahrála si například i v americkém hororovém seriálu. Poslední ženou v našem žebříčku je Alžběta Bátoryová, která se na něj nedostala z důvodu nějaké fyzické bizarnosti, ale z důvodu toho, že je pokládaná za největší masovou vražedkyni na světě. Vzhledem k době, kdy žila, je těžké odhadnout, kolik životů má na svědomí. Nejrůznější odhady mluví až o 2000 obětech. Vybírala si jen ženy, které zároveň mučila. Panují legendy, že se koupala v jejich krvi.